Dobrý den, my bychom vás tady rádi přivítali na představení České nebe. No, České nebe je naprosto skvělá hra z repertoáru divadla Jany Cimrmana. Napsal ji Zdeněk Svěrák a Ladislav Smoljak. No a pár představení od Cimrmana už jsme tady měli, třeba jedno hrál tady Honza se svojí třídou, vyšetřování stáří z knihy. No, ale letošní devátáci z Ostravy, ty vystoupají až k nebesům a bude to České nebe. To jsme vám to hezky řekli. Pravči Čechu, já ti do tvé zatracé bušky vezmu a vyhodně na smetiště. Podívej, ty jako pohán by se správně neměl být. Proč jsem tě naučil číst? Prostě jsem všechny nejvyšší knížky, které dole výjdou? Všechno už jsem přečet, až na to Stanislava Kripky Neumann. Stanislava Kostka Neumann, tak to čest nemusíš, to je pohán aktiv. Představ si, že by tě si mohl na mě přistih svatý Václav. No pověz, co ti mi neřek? Ještě jednou a pomážeš. Ale kde mezi, už to dávno je být. Asi se někde modlí. Toho neomlouvá. Já s taky modlím a chodím včas. A než přijde, vyzkouším tě. Promyskáme si česká operní díla. Kdo složil dosálku? Zdeněk Fibi. Chyba Antonín Dvořák. Kdo složil prodanou nevěstu? Petří. Správně. Od nás. Dobrý den, rozpoleň. Vítej, svatý Václav. Kde Elison? Kde Elison? Omlouvám se, já jsem se zamodlil. Jak jistě víte, na zemi vypukla světová válka. Protože jsem se rozhodl, že naše česká nebeská komise bude šestičlenná. Výborně, to bude jiná zasedání než ve třech. Nejvyšší muž jsem toho znamenal. Tak ty jsem to řekl? A jak se na to tvářilo? Pokývl hlavou a udělal to. Když jsme byli zvináři, taky byla zůha. Ale koho kdo? To nemůže být jen tak, kdo? Ale koho kdo? Kdo by to rozhodně chybět je Hus? Ano, Jan Hus. Rozhodně lepší než ten druhý Jan. Nepomůcky? Ano, s tím je těžká domluva. Když ten se ke mně modlí, já mu vůbec nerozumím. Nediv se, bez jazyka, chudá. Firši, zaběhni pro Jana Husa. A kníže, měl bychom také vybrat nějakou ženu? Vždy je dobré, když ten kolektiv je edukovaný. Myslíš? Ono, když větří ten ženský projekt, tak si ho všichni nakrvají. Nepoužijí hrubých slov. Tak to počne Němcovat, ta mě je oblíbená. To jo, ta je dobrá. Teď jsem zrovna dočet ty zapadlý vlastence. Pravče, zapadlý vlastence v Sokarého Václav Price. Toho mám taky rád. Mám to trochu zmatek. Například si teď ani vzpomenout, kdo napsal broučky. A co jsem se na nima naplakal, jak ta Janíka šla prázu svatební košili. A teď ta znělá lávka a na to pole podeskal zelený mužík zatneskal. Pravče, pravče, jsou tam zas drobné přesnosti, ale to později proberem. Ale ještě k té Němcové, to je velká spisovatelka. Kdyby nenapsal nic jiného než babičku, už to by stačilo, abychom vzali mezi sebe. Hrám na vítězí, když ta čas poražena bývá. Se vraždě poznávám, mistře. Posaď se, bratře Jene, jak se vede, jak se ti líbí v nebi. Jako v nebi, tak i na zemi. Že to tak musím říct si svatý Václave, i tady se dějí nepravosti. Proč není v nebi například Jančiška? Jistě, prolil mnoho krve, ale za pravdu boží. A co Zikmund, ten krev neproléval, když proti nám vedl křížovou výpravu? A když se potkáme, myslíte, že se omluví? Nebo aspoň sklopí zrak? Ne. Jsem je šklevý a posměšně krásný s jirkama. To, že si dovoluje? Dovoluje. Já mu domluvím, bratře, ale jestli víš, proč jsme tě pozvali? Už jsi viděl, co se děje na zemi? Protože jsem se rozhodl, že by v naší České nebeské komisi neměli chybět vzory, jako jsi ty. To je pro mě velká podsta. Jirásek. Nelepší spisovatel je Jirásek. Ten by tu měl být. Jirásek. Ten tu nemůže být, ten ještě žije. No tak. Takže jsme dohodnutí, ale vybírejme dál. Pánu návrh, bratře, ne? Že by zde měl mít zastoupení ženy. Uvažovali jsme o boží Němcové. Mrzí mě, bratře Komenský, že již několik vteřin po svém zvolení dělám potíže. Ale dle mého soudu, takovémto shromáždění nemá žena co pohledávat. Ať je doma. Ať se stará o děcka, ať pere, ať vaří. V jejím případě, prosím, ať si třeba jí píše. Ale do politiky bych ji netahal. Já bych měl lepší návrh. Karel Havlíček Borovský. To je chlapík.
A jak trpěl za český národ? No trpěl, jazdama dal, pěta a polpenzi. To se nedá s tou kosnickou hranicí vůbec srovnávat. Když to budete srovnávat s mou kosnickou hranicí, nezvolíme nikoho. Dobře tedy, budeme hlasovat. Kde pro Karla Havlíčka Borovského? Tyrší, zaběhni pro Karla Havlíčka Borovského. Takže čtvrtým je Hus a pátým Borovský. Mámo, si prosím tě neskřípej, se nedá vydržet. Promiň, a je to praktická věc, taková břicová tabulka. Předně je nehořlavá. Víte, jaká je to výhoda? To mi povídejte. Víte, kdo na tvojich tabulkách napsal svůj velký slovník, oddal by vlešné požaru. Umíte si to představit 10 let práce a mšikuje to všechno pryč. Ještě teď se budím hrůzou ze sna a vidím úplně živý, jak ty plamen holizou ty hustě popsané. Ámo si nech toho, prosím tě. Český knížek hubitela lidí. Plesti vy nám, moli jezoviti. Svatý Václav píše, jste nebeské říše, vstaň Havlíčku ze hrobečku, ať se nám vyzdíše. Co jsem vám říkal, to je chlapík, Karle, ty tvoje epigramy. Denně před paním si přečtu a spím jak dudek. Havlíčku, vítej v České nebeské komisi, s tebou je nás teď pět, co třeba zvolit ještě jednou. Já bych vám tím řekl, koho bych nezvolil, Palackýho. Hned jak jsem to přišel, ulepilo se mi, že tady není. Víte, Palacký, ten nás nenapadl. To je dobře. Ty ho nemáš rád? Víte, co on má kolem všeho řečí? To by si z nás nikdo ani neškrt. To je pravda. Nemůžem se ovšem shodnout, za víš, jestli může nejma být žena. Žena. Nechoď vašku s ženou na bál, mnohý příklad máme, žena tančí s jiným pánem, muži srdce zláme. Skvěle, to ti napadlo teď? Bez přípravy? No jo. To je chlapík, to by měl ty coury slyšet. Ale mistře, ten ženský pyrek, samozřejmě po česté podobě by tu chyby neměl. Víte, já když jsem učil ve Foneku, měl jsem čistě chlapeckou třídu. A ti chlapci mě neustále zlobí tím, že vyrývají nožíky do školní zlavy z obrazce. Jaké obrazce? Geometrické. A ne, na pokraji knihy zvětší až se takový geometrický obrazec objevil. A mi napadl pedagogický pokus. Učit děvčata a chlapce dohromady. A vidíte, opravdu jsem hlavice volí a i o mítku a už žádný takový obrazec nikde nevyskytl. Děvši s tím prostě přestali. Tomu nevěřím. Přestali. A když jsem se dítal, proč, víte, co mi řekli? Protože zjistili, že tak nevypadá. Vypadá na geometrie. Teď tady budeš s tím člen naší komise. V každém případě je to velmi čena. Karel Havičku, co ty soudíš o boží Němcové? Němcová? Nejlepší volba. To myslíš vážně, bratře Karle? Víš, jaké dopisy posílala svým milencům? To nevím. Tak to bys si spočetl. A to už byla vdaná. Teď jsem si zrovna půjčil pěknou knížku. A taky je napsala ženská. Nějaká Maríša. Je to obrátek Vlštíkový. Jsem sice teprve na začátku, ale vypadá to, že ten jeden Vlštík zabije toho druhého Vlštíka. To se bohužel mezi bratrstvá. Pravče, jsou tam zás drobné přesnosti, ale to později proberu. Výstělu zvedem sokolím! Kupředu kráčejme! Na značky! Takže myslíš, že věrozma ženská nic neznamená a to mince dnes už neplatí? Tak pochop, mistře, jakým já žil s tím Němcem? Byl o hodně starší, v jednom kuse mimo domov, ona krásná, hemžil se to kolem ní básníky, tak se zamilovala, vždyť je to lidské. Tak takové jsou teď mravy, z toho mi naskakuje husí kůže. A jaká jiná by to měla naskakovat, mistře, ne? No tohle, není to chlapí, na ní se člověk nemůže zlobit. Když jsem se vrátil z Brixenu a šel jsem v Praze po příkopech, všichni přecházejí na druhou stranu a ona se mi nebála podat ruku. A dívejte, co mi dala na rape. Ano, ta slavná mučenická trvá koruna. Pěkná, už ji nenosíš. Je mi malá. To Němcovou ctí, ale nebyla to bohavojná žena a pro nebeskou komisi by nebyla posilou, nýbrž poskvrnou. Škoda, že ještě nezemřel Cimrman, to by byla posila. No, tak já už se nemůžu dočkat. A v čem vyniká ten Cimrman? Tady ve všem. A kdo to říkal? Bon! Přátelé, jak se ukazuje, možná jen se je neprůchodná. Já vám otázku. Kdo načetl babičku?
Ty jsi nečetl, bratře, ne? Je to povinná četba. Nebráme, spisovatelky já nečtu. Dobře, ale my ostatní babičku známe. Mám návrh. Co přijel mezi nás, jako náhrdem se boženěvcou, babičku božencové. Je to žena bohobojná prakticky bez záporných vlastností. No, bez záporných vlastností. Když ta babička chce hodit jeníčka s maženkou na lopatě do pece. Je, nemusí. Škoda, že s babičkou nečetl. Každý večer se modlí, erotických zájmů již nemá. A jim přítel by to sami boženěvcová symbolicky byla. Souhlasím, proti babičce nic nemám. Tyrši, zaběhni pro babičku boženěvcové. Moji milí, navrhuji teď malou přestávku, musím vyřídit pár žádostí. Nedám, spolehněte se, že nedám. Když ta přestávka nemá ani dochutné jablíčko, jezme ho staro na růžové baloučku. Jistě, že nedám. Nějaké obchodní jednání? Ne, to odpovídá ty modlitby. Nenej zahynutí, nám ní budoucí. Nedám, jistě, že nedám. Víte, já jim říkám, že zahynutí nedám, když je ta válka. Ale mnoho jich zahyne, to si budeme povídat. To je nádhera, jako na zámku. Děti, na nic nesadejte. Vítejte, babičko, pojď se na hosti. Já jsem Komenský, tady je svatý Václav, mistr Hrus, tady je KH Čekovský a tam leží prostě. Nevím, kote, tolik slavných lidí. Co já stará bába vám to budu zapnout? Ale to víte, že budete. Jsme tu sami učenci, kromě prázdce. Vy mi připomínáte mou matku, ty už ty pochody zmáhali a tak volala. Už nemůžeme, Čechu, už nemůžeme. Tak jsem řekl, dobře, žij a dost. Vy jako obyčejná žena z RU se dokážete pojednat věci z praktické stránky. No, já to tak úplně obyčejná nejsem. Říkám pan farář, že jenom budu mít své vlastní údolí a v něm jsou už mladšatů. Do životní velikosti. A to jsem se chtěla zeptat, že jsem ten otec vlasti? Ne, pozor, já jsem učitel národu, otec vlasti je Karol IV. Ale ne plec otcem národa, to je zase Palácký. Ano, a praotec národa je tady praotec Čech. Pak také mám náčka národa, to je Josef Kajtantil. Vůdce národa, to je Rieger, a zrádce národa, to je Sabina. Tak počkejte, abych se to nespletla. Otec vlasti, otec národa, praotec národa, Miláček národa. Učitel národu? Ano, učitel národu, vůdce národa a zrádce národa. Tak tohle všechno děláme. Ano, babičko, tím vším se můžeme pyšnit. Až na toho zrádce národa, Sabinu. Co on provedl? Byl to český spisatel, ty udal naše vlastnice rakouské policii. Ach, chudák. Jaký pak chudák? Bral za to peníze. Posaďte se, babičko. Drazí, naším hlavním úkolem je teď posílat českého národa v jeho těžké hodině. Ale jako prvního bych vzal napřed třeš Bedřína Smetanu. To je ten, co jsem si odpletl s tím podmástím. Ale když se Smetana veme napřed třes, tak víc toho máslo a podmástí. Na to jsem si to zpletl. Ano, Bedřich Smetane, to je oříši. Geniální důd dnešním těle. Na jedné pice váhy leží, mimo jiné. 12 oper, 4 kantáty a jedna bas. Na druhé pice váhy leží, mimo jiné. 12 boristek, 4 solové zpěvačky a jedna biletářka. A co dělají na druhé pice všechny ty ženy? To všechno jsou bohužel oběti neřízené vášně. A to byl ženatý? Ženatý. Hanba, hanba, hanba! Třikrát hanba! Navrhuji odepsat, žádost se zamítá, pověď očistci se prodlužuje. Mistřejeme, i kdyby každá z těch dvoristek a solistek vážila metrach, nepřeváží tu hodnotu tého božské hudby. Že Bedřicha Smetanu už pán Bůh dost potrestal to polavní chorobou pachutkovi. Já bych ho tady doradem vzal. Víte, mě v tom našem nebejí chvíli zvířata. Já vždycky měla kolem sebe nějaká zvířata. Každé jar byly housávka nebo kaučátka. To je úplně jiný život. To jo, zvířata jsou nutný, ale nesíš rád je hned, něco nechat na zimu. Ale co si myslíte o tom Bedřichu Smetanovi, babičko? Patří do nebe? Není na světě člověk ten, aby se zachovali další. Čili babička je pro. Dáma Soř, kde ještě pro, aby Bedřich Smetana přestoupil z očistce do nebe? A kdo je proti?
Čili jeden pro, čili čtyři pro, jeden proti, jeden se zdržel. Smetana jen ty přijat do nebe. Já nám si Komenský zapiš to, ale neskříkuj. Tak pan Smetana tady bude s námi. Zahraje nám a bude veselo. Babičko, nebejte i sami v komisi. On bude jenom v nebi. Aha, jako jsem byl já, než jste mě vzali do komise? A teď ten Sabina, přátelé. To ten miláček národa? Ne, pozor, to je učitel národa. Zrád národa. Tedy, já nám o duši nevím. Když poslouchám tu Smetanovu prodanou nevěstu, tak si říkám, jak ta krásné české libreto mohl napsat člověk, který udával své přátelé. Podívejte, co mi píše. Očistec, 20. listopadu 1913. Milý vévodo české země, jsem tu již 36 let, když tomu připočítám léta strávena ve vězení, pak léta vídy a všeobecného opovržení a mé totálně ohryzané svědomí. Ptám se, nevytrpěl už jsem dost, zůstou Karol Sabina, zrádce národa. Já, že vás překvapím, ale já bych byl v tomhle případě tolerantní. Trpěl, kaje se, svědomí má ohryzané, já bych mu odpustil. Dobře tedy, pustíme Sabinu na nebe? No já nevím, jestli ho bude v tomhle vyšťastný. Představte si to třeba u Ovida. A z toho sedí učitel národu, miláček národa a teď si k ním přesně zláce národa. Jestli si oni od něj neocenou, to bude pro něho hrozná. Jestli by mu nakonec nebylo líp, kdyby musel očistit mezi svými. Počkejte, miláček národa, to je přece Josef Kajetán Dill. Ano. A ten je v nebi? Už a to vám, to tady nikomu nevadilo, že žil se dvěma ženami. A z jednou měl pět dětí a zrůst vám. Byla to její sestra, takže to zůstalo v rodině. Tím hůř, se švagrovou. Hůř, mravosti, hůř. Promiň, Karla, ale tentokrát nejsi chlapí. Ani to není dobrý epigram, protože když jste vzali do Betyla obtěžkaného takovými hříchy, to už tady může být každý. Mistře, ne, my jsme to řešili, přijeli jsme k tomu, že jsme napsal hru. Ano. A krásno, ta tvoje závěrečná řeč před upálením, to jí má v publiku až co za. Také jsem ve své kritice napsal, kdo nepláče, není Čech. Jo, to tak dobře. Dobře, přátelé, ale vraťme se k tomu Sabinovi, dám hlasovat. Jde pro, aby Sabina Karel přišel z očistce do nebe? To je většina, Komenský, zapiš to. Takže zrádce národa do nebe. Ano, musíme se tady kouřit? No, jak co? Aha, a jestli chceš kouřit cigarety, musíš zrátit. Borovský, ty jsi tuberkulózou. Doktor říkal, že po smrti už to nevadí. No a teď tu máme ty podružené rukopisy. Králové dvorský a zelenohorský. Hanka a Lindra. Co my s těmi děvčaty uděláme? Ta děvčata páchala své hříchy ve dvojici. Bohužel. Přátelé, ten případ je zemi, že opět těžký oblejnáv. Ale pozor, zlepšuje lásky k němu. A teď je suďte. Leže hřích, a jsou důvody jakékoliv. Miluj pravdu, šiř pravdu, raň pravdu až do smrti. To je pěkné. Mně se zase povedlo. Přisebujte si mě, vyhrožujte si mě, přece zrádcem nebudu. Zapomněl jsem si tady sirky. Přátelé, teď se přidám něčemu, za co možná odsoudíte. Mně si jako by si líbí. Snova se pod lupou a teď vám pěkná práce. Jak obsahem, tak upravou. Ty inicialisticky barvené. Na to se právě děvčata šikovnější než chlapci. Jak chemický, tak jazykový rozbor potvrdili, že to jsou paděli. Dodnes to bylo v rozbory. Přátelé, my jsme se tu nesešli proto, abychom rozsoudili, jestli ty básničky jsou pravé nebo ne. My jsme se sešli proto, abychom rozsoudili, jestli ta děvčata patří do nebe nebo ne. Já jsem mnou prostá žena, ale jestli ty dívky rovaly z lásky národu, já bych jim to neměla za zlé. Když vezměte moji vnučku, myslím Baronku, mezi námi ona nebyla. Děti, běžte se za slečnou Hortenzí, ona vám ukáže skaník. Tak, Baronka nebyla pan Kolic, oni si jenom zvali za vlastní. Kdy byla? To se právě neví, ale proč myslíte, že mě paní kněžna pořád zvala na zámek s tvými mojčaty? Řekněte, co já stará bába si můžu s takovou značenou paní povídat. Ale to ona nezvěšila vidět Baronku, a proč asi? A Baronka měla taky něco navíce. Vynik a Adelka, já je měla všechny ráda. Ale proti Baronce to byla úplná pelátka. Ale myslím rady hned. Ano, tak to nevěděla. Určitě po někom urozené. No a vidíte, z lásky se jí nemnoží, že Pánková není její maminka, ale maceta. Proto já víte, Hanice ani té Lindice, tyhle věci nezazývám. Je pořád nazýváte křestními jmény. Jak se ta Hanka a Linda jmenovali dál? Hanka se jmenovala Václav a Linda se jmenovala Josef. Ano, tak to je pěkný zmatek, ty to musí všechno opravit. Ale souhlasím s tím, co říkal babička o Boží Němce. Pomohli národu, pomohli. Já bych ho nebevzal.
Obelhali národ, obelhali. Já bych jej do nebe nepsal. Dám hlasovat, kde pro, aby Hanka s Lindou, bez ohledu na pohlaví, přistoupil za čistou. Kdo je proti? Pravotec Čech se zdržel, čili Hanka s Lindou zůstávají v Ostřižci. Česká nebeská komise rozhodla, aby Hanka s Lindou zůstávají. Píším je ke i, čili jasné, že ty děvčata jsou muži. Vidíte, jak je to tvrdé někdy důležité? Já se pak čistit nějaké časy podlo. Je to tam samé strádání. Ale dobře tam maří. To všechno tady se to nedá. Myslíte nebeskou manuvičku? Já nevím, jak tomu tady říkáte, ale jí se to nedá. A kdo se obrodí? Čepelem tu zrádnou hruď. Bratře a sestro, na značky! Každý ráno bylo moje, v obě ty místa, kde oni snášejí. Berete ty vajíčka ještě teplý. A to si říkám, jak byste to na ty druhé cestě s těma slepicema dělali? Teď ona chudinka se od vás si našla místo na služku, tak vy už jste jí zase hnali doma. Vy jste museli přijít po spoustu vajíc. No i jsme si mazali sádlem. Aha, a vy jste doma. Namočit do studené vody a namazat sádlem. A paní Čechová zemřela mladá? Proč se na to ptám? Vás na každý, ale o pramatce se moc nemluví. Pramatek jsem měl spoustu. Rozmusel síly. A co jich pošlo cestou? Tak jste sám víte. Já jsem taky sama. On Jiří, můj manžel, zemřel jako pruský vojak. Takže on je možná v pruském nebi. Tady jsem ho nepotkala. Co říkáte? Co kdyby jsme to dali dohromady? Najedli bychom si, zaspívali bychom si. Vajíčka na tvrdo a na měko. Pohán jsem a pohán budu. Pohanský šádlo si budu a své vůžky budu uctívat ti bez studu. Bůh ohně a války dostane korálky. Bujaja, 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 bujaja. No vidíte, jak nám to pošlo. Kde jsem mu tedy povedla, přátelé? Takové věci odumí. Když jsem byl v kostnici, udělal úplně zatmění slunce. A byla celá. Škoda, že jste ji neviděl, babičko. A vy jste vdovec? Několikanásobný. A paní Komenské zemřeli mladé? Bohužel. A máte na vajíčka? Hradeckého marš! Dechová hudba na můj povel boho! Dechová hudba, volno, čekat, kouři! Seďte, nevstávejte! Podle slavného pochodu Hradecký marš, který na mou počet složil Johann Strautotec, ty jste poznali, kdo jsem. Přesto se představím. Jsem Josef Václav Hradecký z Hradče, první maršálek, vyznamený všemi desetými rakouskými řády. Poboční generála Laudona a generála Suvorova. Narozen 1766, zemřel 1828, čili jsem nejstarší rakouský důstojník nebyl. Kdo tomu tady velí? Já, svatý Václav, kníže vévoda České země, zavražen svým vlastním bratrem v roku 929 nebo 935, to už si přesně nevím. Dobrá, budeme tedy jednat na nejvyšší úrovni. Doufám, že se jdete v situaci dole. Ano, ta hrozná válka to ještě nebyla. To tedy ne. Chci se ústit, že jste přijali příslušné opatření, jak ta ostudě učiní říct. Jaké ostudě, pane podmaršalku? Tak vy nevíte. Celý život jsem působil jako čistý voják ve službách rakouského trůnu. Myslel jsem, že poskytuji vzor a příklad. Snad proto jste mi postavil na Malostranském náměstí pomník, nebo ne? A co dělají dole čeští vojáci, kteří stejně jako já přísahali věrnost? Pravda, jediní bojují za Rakousko jako vy, ale v Rusku páchají největší hanebnost, kterou může voják spáchat. A to je co? Čisté čest boje! Toho možná nebude, aby český král z boje utíkal! Útěk může být součástí strategie. Pro vojáka je největší hanebnost gradace? To taky, ale ještě mám něco horšího.
Debilita? Taky, a ještě něco horšího? Demokracie! To je taky pěkný smysl, samozřejmě. A ještě něco horšího? Dezerce! No jo, dezerce! Ano, čeští vojáci opouštějí řadu naší armády a dávají se do služebné přítele. Obrací zbraně proti vlastní. A kdyby jednotlivci, celé vojenské útvary přecházejí frontu na druhou stranu. 28. pěší pluk přišel 3. dubna k útvaru. Prosím, kdyby to bylo 1. dalo by se to jako apel. Ale 3. to je neomluvitelné. Celý pluk přešel k nepříteli? Co pluk? I s kapelou. I s kapelou? Ano, udělal si průchod, vrátili za terasek a do pochody hrála dechová hudba. Slyšíte? Dechová hudba. Ticho, obci! A to není na ruské frontě. Utíkají k Italům, Francouzům, Srbům. Ale mají kam všude. Je tohle to možné? To je velmi vážné, že se spojím máš dále kubáří. Ano, zvláště ta porušená přísaha. To bych v žádném případě netoleroval. No, já bych s tím, co tady říká mistr Jan Hus, tak úplně nesouhlasil. Ty jsi Hus? Ano. Tak po tobě se jeden z vrátů skupu jmenuje. Vážně? Ano, jeden se jmenuje pluk mistr Jana Husa, druhý Jana Žižky Strotnova a třetí pluk Prokopa Holého. Po mně se žádný pluk nemenuje? Naštěstí ne. Po mně se jeden z pluk jmenuje. Pluk pravce Čeka? Ne, Svato pluk Čech. Tak říkáte, že si pojmenovali pluk po mně. Tak teď nevím, jestli na to mám být hrdý, nebo se hanbit. To je hoří, co mistře Jane? Ale co s tím? Baboráť! Já bych vám ráda poradila, ale v těch vojenských věcech si já nevyznám. No, máte o čem přemýšlet. Dechová hudba, to vám podáme za. Takové, to je na dělení. Jakoby nestačilo, že ta válka je tak hrozná. Ještě k tomu takové dilema. Přátelé, vy tady sedíte jak zmoklé slepice. Zbavte se falešného dojmu, že tomuto pánovi nějak podléháme. Jistě, já jako neboják lukázenský vůbec nepodléhám. Je to jenom starý vysloužený oficír, který je zvyklý nahánět hrůzu. A ani to není maršál, jen takový maršálek, spíš veš jak na medaile. Přesně tak. Škoda, že odešel. Já si teda nervuju ostrý slovek, ale musím mi na jazyku, že brznu ty tajtryku. Takhle přímo do očí bys mu to řek? Ano, ty tajtryku přímo do očí. Poslyšte, to patron svý české země by byl černožen. Němci bojí v německém vojsku, Angličané v anglickém, Rusy v ruském, jen Češi musí mít nějaké extra bušty. Nedej zahynout, ale komu, baborák? Ale já opravdu nevím. Kdybych se chtěli pomoct vařením, tak ty extra bušty bych vám udělala. Já ty české dezertéry na jednu stranu chápu. Oni by chtěli z toho rakouského chomoutu. A všimli jste si, že nejvíc prchá do Ruska? Jestli už mě přeší nad tím, že bychom naše útočisko, to je velké slovanské náručí. Byl jsi někdy v Rusku? Ne. Tak ruské náručí mi nepovídej. Moje řeč, proč myslíte, že jsme ho tam tak spalovali? A je hranec výbač. Seďte, nestávejte, nedržujte. A jste nečekal, že se vrátím, co? Já teda ne. Překvapení je součástí mé strategie. Mám otázku. Proč nejsem v České nebeské komisi já, největší bojevůdce od doby Jana Žižky Strotnova? Já, který neprohrál jedinou bitvu. Vy nemůžete být členem České nebeské komise, protože jste členem komise rakouské. A to je v rozporu. Česká země je součástí rakousko-uherského státu. Ať se vám to líbí nebo ne, já jsem tím pádem vás nadřízený. Učitel národu vám teď řekne, co měl na jazyku, když se tady byl poprvé. Myslíš to, že není maršál, jenom maršálek? Ne, to ostřejší. Věš jak nemedajle? Ne, to jak jsem chtěl říct, ty taj. Ty taj mi svátku? Co ty komu dobrého neseš na památku, hospodaří štědrovku. Dobře, v tom případě přečtu svůj rozkaz R713. Čeští vojáci padlí v této válce budou vpuštěni do nebe jen v případě, že budou mít na sobě rakouskou uniformu. Čeští vojáci v jiných uniformách jsou dezertéři a pomášují rovnou do pekla. A může jim tomu hrát i dechová hudba. Ticho, vlpci! Pane Volný, jak bych vám to... Já sice vypadám jako mírný, slušný, pobožný, dobrá. Ale když mi začne někdo šánat na kompetence, tak nikdy neznám brát. Dobrá. V tom případě přišlu svůj rozkaz R714. Ruším Českou nebeskou komisi. Vy chcete zrušit naši nebeskou komisi? Právě jsem ji zrušil. Žádná už není. Tak v tom případě jsem splnil to slovo.
Ty tajtelíku! Výborně! Jsi kdo? Jan Amos Komenský. Hornost? Učitel národy. Takže Komenský. Hned na sebe čím hrát se v Rakouské komisi u Ferdinanda Habsburského. Nebudu Habsburku nepodléhám. Po Bílém hoře jsme emigrovali. Emigrace neomluvá. Tak dost! Radecký marš! Ticho, vlci! Radecký marš! Ven! A to je rozkaz! Dobře, ale bude to litovat, protože bez Vídně učete hubu. Vídeňská káva, vídeňský řízen, nic nebude. S tím je šluz! Dechová hudba! Bratři, to je válka! Takový nával jste u nebeské brány ještě neviděli. A ty zmatky s českými vojáky. Svatý Petr prý nemá jasné instrukce, koho do nebe pustit. Koho pustit do nebe? A přece všechny. Vy všichni ti chlapci si užili to peklo už té hrozné válce. Ano, vidíte, prostá žena a má víc rozumu než polní maršále. Bratře Tyrši, vyřiď Petrovi, ať všechny naše vojáky bez rozdílu uniformem pouští do nebe. Vyřídím, do nebe všichni bez rozdílu uniformem. Nazdar! Vážení pánové, milá babi, podle mého soudu je tato válka příležitostí, jak obnovit samostatné České království. Souhlasím, bratři, já jsem zde jediný, kdo samostatné České království osobně pátuje. A za jeho obnovu mi dá ruku do ohně. No tak, ruku do ohně přímo ne, ale za tuhle myšlenku já přímo planu. No tak planu. Pane Bože, co pak nemáme nějaké nehořlavé úsloví? I my ze zhora bychom to měli podpořit. Ubránili jsme se celému světu. Kdo za pravdu hoří? Jakoby nic neřekl. Ano, samostatné České království, správná myšlenka, ale kdo by měl být českým králem? Podle mě, v duchu národní tradice bychom je zvolit někoho z Poděbrad. Myslíš kohokoliv z Poděbrad? Ano, to by se mi líbilo. No, tak to by byl jeden návrh. Kdo má další? A co ten Cimrman? To je prý. To je dobrý nápad. Ale myslím, že bychom se měli šetřit pro vědecké a umělecké úkoly. Tím prospěje národu mnohem víc, než by seděl na hradě. Já bych ho jenom věděl. A on by si to dokonce i zasloužil. On totiž ten protirakouský útok bere. A má pro tu královskou roli předpoklady? Je urostlý? Je. Je vzdělaný? Je to univerzitní profesor. A smýšlí národně? Miluje národní písně. Nejraději má ach synku synku. Umí jezdit na koni? Dokonale. A jak mu to sluší? A z jakého je rodu? Je to syn prostého kováře Josefa Masárika. On je Slovák? No, moravský Slovák, ale jeho jméno můžeme počešit. Byl by to král Tomáš Garrigue Masaryk. Tomáš Garrigue. To k vám bude mít hrát nejen koně, ale i pejsky, víte, když se jmenuje Harry. Má ještě někdo další návrh? Pokud ne, dám hlasovat. Kdo je pro kohokoliv z Poděbrad? To je jeden. Kdo je pro Cimrmana? A kdo je pro Masaryka? Tři. Takže o pouhý jeden hlas zvítězil nad Cimrmanem Tomáš Garrigue Masaryk. Komenský, zapiš to. Musíme si rozdělit bezodkladně úkoly. Musíme to také sdělit národu. A jak mu to sdělíme? Normálně, zjevením. Zjevením? Jak se to dělá? Já jsem se ještě nikdy nezjevil. To jsem se taky chtěla zeptat. Tak pro ty, kteří se nikdy nezjevili. Zjevíme se osoba spícím a tu o půlnoci. Do snu vystupujeme šetry. Nestrašíme. Každý si sebou vezme ty věci, na které jsou oni zvyklí. Svatý Václav se zjeví na koni a skopím v ruce. Já se zjevím z Biblí a kalichem. A co já? Ty se zjevit nemůžeš, ty jsi pohán. A Havličku, ty by ses měl zjevit s trnou krou na hlavě a pérem v ruce. Je mi malá. Na to chvíli to vydržíš a zjeví se na vyjádřo, aby se teďka rozneslo. A já se zjevím ženám, to se roznese okamžitě. Já bych se mohl zjevit se svatosáří. Bratře Jene, slušela by ti, zasloužil by si si, ale všechno má svůj čas. Ty se zjevíš Čechům, jak jsou na tebe zvyklí. Já? Ach, jo. Stále se mi vrací na mysl ten Cimrman. Ten, kdyby se zjevil lidu, to by byl ohlas. No, slyšel jsem, že prima rodí. A ty, Tyrši, ty se spustíš z nebe na kruzi. Provedu! A je to vážné? No, prima játra na brac. Tak to je dobrá zpráva. Bratři a babičko. Abychom to nového krále lidu přiblížili, měli bychom dát nějakou přilahovou přezdívku, jako my ostatní velikáni. Líbil by se mi otec vlastní, nebo otec národa, a to už je všechno obsazené, mám název. Chcem dát název tatínek národa. To by se o děti hned oblíbili. To je hezké, ale ještě hezčí by bylo tatíček.
Ano, to zní hezky. Český král, tatíček Masaryk. Tak to národu řekneme. A teď, bratřetější, zakončíme slavnostně naše zasedání. Naše barva? Červená a bílá. Naše heslo? Poctivost a síla. Bratři a sestro, na značky!